Nyní se mi vynořila vzpomínka na stavy, které vznikaly v dětství, ve kterých si uvědomuješ, že realita úplně mizí, jako oddělení od hmoty, jako oddělení od vědomí. To znamená ztráta takového, no, vzniká pocit, jakoby odcizení od matérie. A prostě cítíš stav nějaké svobody, a takové jakoby bez tíže a prostoru. Je zajímavé, že v psychiatrii jsou případy, kdy lidé popisují, že vlastně realita, která se jim zdála být realitou, v určitém okamžiku prostor zhoustne. A oni tento svět pozorují přes jakýsi tenký film a tento svět ztrácí své barvy, stává se iluzorním, zcela umělým, zcela nerealistickým, černobílým, a lidé k němu v podstatě ztrácejí emoční vztah. Tento syndrom se nazývá derealizace. Co jsou vlastně za tyto jevy? Faktem je, že jim čelí nejenom všichni. všichni. Ano. ano. střetávají se s tím v různém věku. V té či oné situaci všichni lidé. Ano. Ale mnozí zkouší takto zatřást hlavou. I hned se toho zbavit, jako by to byl blud. V čem spočívá otázka? Jak jsme již vysvětlovali, prvotní vědomí je zodpovědné za spojení s trojrozměrností, také s druhotným vědomím. Zodpovídá se osobnosti. Osobnost trojrozměrný svět vůbec nevnímá. Vnímá ho minimálně z pozice šesté dimenze. Tam je vše úplně jiné. V jiných barvách a v jiných odstínech. Řekněme to takhle. Když ale přijdou chvíle nějakého vzletu, nebo oslabení prvotního vědomí, pak lidé vnímají tento iluzorní svět realističtěji. A začíná to být jako ve filmu Matrix. A stává se to často, tedy lidé se střetávají s tím, že svět je iluzorní. Přichází do konce vnímání a pochopení, rozšířené pochopení. Ale pak už si to začínají uvědomovat dokonce na úrovni prvotního vědomí. Ale jakmile zasáhne druhotné vědomí, všechno zmizí. A i hned vše zapadne na svá místa. Vědomí začne říkat, zdálo se ti to, nebo něco podobného. Ale často bývají momenty, kdy lidé sami mohou tento stav vyvolat. To znamená vypínat druhotné vědomí, snižovat sílu pozornosti vkládanou do prvotního vědomí a dávat svobodu osobnosti a, řekněme, dívat se na tento svět přímo a svobodněji. A pak nastane tento efekt. Pozice pozorovatele. Naprosto správně, ano. A svět se zkresluje. Toto je však vzácnější jev, zvlášť, když se často stává v dětství. No, vy anuneky to máte už od dětství vyvinuté, od narození, prostě od přírody. Přece vnímáte svět trochu jinak, ale lidé, oni... Stává se to u těch, kteří mají předpoklady. Mají více duchovní síly, řekněme, osobnost. A to vše záleží v první řadě nikoliv na tom, zda mají vlohy. Ale také zároveň na výchově. Jednoduchý příklad. Člověk, promiňte, se narodil v rodině, ve které byl buď příliš potlačován, nebo mu naopak hodně povolovali. Takže prostředí umožňuje osobnosti rozvíjet se více, anebo naopak méně. Ale jak je to u nás? U nás se aktivně rozvíjí vědomí. Prvotní vědomí, druhotné vědomí. Já, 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 tvoje, moje, sem nesmíš, tam můžeš, no a podobně. To znamená, člověk je zakřiknutý. U něj se aktivně rozvíjí vědomí, ale nerozvíjí se osobnost. A zde samozřejmě vzniká dominance vědomí nad osobností. A takovému člověku je těžké nejenže prorazit, nebo když spontánně dojde k takovým jevům kvůli určitým okolnostem, je pro něj dokonce těžké zorientovat se, co to je. A to děsí. Ale když se to stává častěji, tak se lidé ocitají na psychiatrii. Protože vědomí říká, jsi nemocný, musíš se léčit. Vědomí o takovéto projevy zájem nemá. Ani prvotní, ani druhotné. A přirozeně s pomocí vědomí je to v člověku podporováno. Začínají panické ataky a různé těžké neurózy. A všechno ostatní. A člověk se dostane na psychiatrii. Ačkoliv je to normální, přirozený jev. Co víc, systém sám o sobě má výpadky. Už jsme o tom mluvili. A čím více bude lidí, kteří jsou duchovně svobodní, čím více, přátelé, budete opravdu na sobě pracovat. Ne pohádky a hry, ne sedět na někde a na něco čekat, ale skutečně pracovat na sobě. Pracovat duchovně, studovat samotný systém, poznávat sebe, studovat vědomí. A nejenom studovat, ale odolávat špatnému a podporovat to dobré. Je to jednoduché. Vše záleží na tom, kam vkládáte pozornost? Svoboda volby, která je dána. A čím více člověk začíná vkládat sílu své pozornosti do dobra, do duchovního, do toho, co je užitečné pro společnost, co je užitečné pro něj, především jako osobnosti a ne jako jeho iluze, to znamená nevědomí. Tím bude systém slabší a tím více bude mít selhání. A výpadky má neustále. A dále bude dávat víc a víc. A budou znatelné. A každý je bude vidět. A systém má někdy velmi zajímavá selhání. Kolik, promiňte, videí bylo natočeno na toto téma a všeho ostatního? A ne nadarmo, mnozí říkají, jako ve filmu Matrix. A přece film Matrix, ten také z něčeho vznikl. Lidé pozorovali, sledovali, dívali se a tak to i. Předměty zůstávají vyset ve vzduchu, letadla ptáci se zastaví ve vzduchu, auta se střetávají s neviditelnými překážkami. No, je to přirozené, jsou to opět platí selhání při aktivní mizí. osobnosti. I to se stává. Systém je samozřejmě schopen provádět zázraky a to takové, že, vždyť je to jeho svět. Tato selhání jsou spojená mimo jiné také s tím, že je stále více duchovně se rozvíjejících lidí, lidí, kteří se rozvíjejí jako osobnost, Právě jsem to řekl, že? ano. Čím více jich bude, tím větší, větší bude mezera. Výpadky. Proč? Pro něj je to jako díra v síti. Musí ji opravit. Zatímco to opravuje, od někud tu sílu odebírá. No a také naše nepozornost a práce našeho vědomí a mozku. Vždyť mozek ten neustále něco dokresluje něco dodělává. Vědomí si to všechno domyslí a informace, které přichází k osobnosti, jsou všechno v pořádku. To znamená, že prakticky nic nevidíme. Vidíme přece skrze prvotní vědomí, přes mozek. Prý, mozek má myšlenkové procesy, ale mozek nemá žádné. Je to chemie, je to orgán. Jsou v něm, promiňte, funkce naprogramované pro dýchání, srdeční rytmus, chemii, chemické reakce, a na přeměnu elektrických signálů. Na obraz a obrazy, na elektrický signál a poté převádí, řekněme, do jiných druhů energií, které se spojují s osobností.